O štědrém večeru, zatímco město zářilo v oslavách, osamělý muž hleděl do prázdna ze svého luxusního bytu. Strávíš Vánoce sám? Zeptá se jemný hlas, který přeruší ticho nečekanou nabídkou. Odmítne, ale o pár minut později ho něco v něm přiměje sednout do auta a zamířit do jednoduché čtvrti. To, co se stane té noci, změní nejen jeho Vánoce, ale i vše, co věřil o rodině, náklonnosti a sounáležitosti. Pokud vás tento příběh zaujal, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu a řekněte nám, z jakého města se díváte. A teď pokračujeme. Štědrý večer v Karlových Varech byl sám o sobě velkolepou podívanou. Vánoční světla se táhla po celé kolonádě, luxusní budovy se pyšnily grandiózními dekoracemi na balkonech a ulice kypěly turisty a místními, kteří slavili příchod svátků. Ale v nejvyšším patře, jedné z nejdražších budov na vřídelní kolonádě, kde každý byt stál miliony, a výhled na řeku a historické centrum byl dechberoucí, panovalo těžké, téměř dusivé ticho. Radek Novák stál před obrovskými prosklenými dveřmi na balkon a držel sklenku červeného vína, kterou si ani nepamatoval, že si nalil. V 35 letech byl hlavním dědicem skupiny Novák, konglomerátu, který ovládal developerské projekty, luxusní hotely a finanční investice po celých západních Čechách. Od raného věku se naučil vést schůzky, uzavírat milionové obchody a udržovat bezchybné vystupování, které jeho příjmení vyžadovalo. Ale nikdy se nenaučil, jak se vyrovnat s prázdnotou, která na něj čekala každý večer, když se vrátil domů. Dole pod ním město pulzovalo životem. Rodiny se procházely po kolonádě, páry se fotily před světly, děti pobíhaly za popcornem a cukrovou vatou. Radek to všechno pozoroval z toho vysokého patra jako někdo, kdo sleduje film, jehož není součástí. Sklenka vína byla jeho jedinou společností a dokonce i ta se mu zdála posmívat svým osamělým odrazem ve skle. Zvuk klíče otáčejícího se v Timutstansmu zámku ho vytrhl z transu. Byla to Marie, uklízečka zodpovědná za úklid budovy, která si jeho byt vždy nechávala na konec směny. Vešla dovnitř s vozíkem s čisticími prostředky, oblečená v tmavě modré uniformě se jménem vyšitým na kapse, vlasy stažené do praktického culíku. Bylo jí 30, měla hezkou tvář s jednoduchými rysy a hnědé oči, které v sobě nesly to světlo někoho, kdo stále věří, že život může překvapit. Marie znala každý kout toho bytu. Věděla, že Radek má rád závěsy napůl zatažené, že nikdy nepoužívá luxusní kuchyni a že obrovský obývací pokoj je vždy bezchybný, protože do něj prakticky nevkročí. Věděla také, že se v posledních týdnech začal vracet dříve, vždy s tím nepřítomným výrazem, vždy sám. Ten večer jí ale něco přimělo zastavit. Možná to bylo tím, že byl štědrý večer, možná to byl pohled na něj, jak tam stojí jako socha před tím obrovským oknem a drží tu sklenku, jako by to byl záchranný kruh. Marie nebyla typ, který se plete do cizích životů, ale také nedokázala předstírat, že nevidí utrpení, když ho má přímo před sebou. Několik minut pokračovala v tichosti v práci. Utírala již čisté povrchy, rovnala časopisy, které byly dokonale srovnané. Pak sebrala. Odvahu, o které ani nevěděla, kde se v ní vzala, zastavila se u dveří na balkon a řekla jemným, ale pevným hlasem: Pane Radku, budete trávit Vánoce sám? Radek pomalu otočil hlavu, jako by zapomněl, že tam je ještě někdo jiný. Trvalo mu několik vteřin, než otázku zpracoval. Budu, odpověděl tónem, který se snažil znít lhostejně, ale vyšel mírně ostře. Nějaký problém? Marie pocítila tíhu jeho strohosti, ale neustoupila. Zavrtěla hlavou a pokračovala. Žádný problém, pane, jenom já dnes večeřím se svou rodinou. Bydlíme kousek odtud, ve čtvrti Drahovice. Je to jednoduchý dům, ale vždycky je tam jídla víc. Než dost a lidi se smějí příliš nahlas. Jestli chcete, jste zván. Radek na ní zíral, jako by mluvila cizím jazykem. Zván? Na večeři k ní domů? Ta myšlenka byla tak absurdní, tak mimo protokol, že se téměř sarkasticky zasmál, ale neudělal to.
protože na zlomek vteřiny mu myslí probleskla možnost, že by nemusel strávit další večer sám. Těžce polkl a snažil se znovu získat klid. Děkuji, ale nebude to nutné. Užijte si večer s rodinou. Marie se lehce, téměř smutně usmála a přikývla. Rozumím, tak tedy veselé Vánoce, pane Radku, a bez dalších okolků dokončila, co zbývalo, a odešla z bytu, zanechajíc za sebou jen lehkou vůni čisticího prostředku, smíšenou s nádechem levného květinového parfému. Když se dveře zavřely, ticho se vrátilo s dvojnásobnou silou. Radek tam stál, držel tu zatracenou sklenku a poprvé po dlouhé době cítil, že právě udělal chybu. Vzpomínka na její úsměv, na lehkost, s jakou mluvila o domově a rodině, mu začala bušit v hlavě. Snažil se rozptýlit, vzal mobil, procházel obchodní zprávy, ale nic tu prázdnotu nevyplnilo. Venku začaly vybuchovat ohňostroje. Ještě nebyla půlnoc, ale rodiny už slavily, začínaly s oslavou dříve. Radek se podíval na hodinky. Do štědrovečerní večeře zbývalo 40 minut. Mohl by zavolat do nějaké Nobl restaurace, objednat si kompletní večeři, sednout si sám k tomu obrovskému stolu a předstírat, že je všechno v pořádku. Nebo mohl udělat něco, co by nikdy neudělal. Než mu v tom rozum stačil zabránit, odložil sklenku, vzal si vlněný kabát, sjel soukromým výtahem do garáže a nasedl do svého drahého auta. Do GPS zadal adresu, kterou Marie letmo zmínila. Čtvrť Drahovice. Zatímco projížděl ulicemi Karlových Varů, opouštěl luxusní zónu a výjížděl do skromnějších čtvrtí, Radek cítil, jak mu srdce nepravidelně bije. Co to dělá? Objeví se u své uklízečky doma, bez ohlášení, na Štědrý. Večer. Ale už bylo pozdě na návrat. Když zaparkoval před malým domkem s nízkou brankou a oprýskanou bílou zdí, uviděl otevřeným oknem scénu jako z reklamy na margarín. Plný stůl, lidé hlasitě konverzující, smích, hudba. Zhluboka se nadechl a zaklepal na dveře. Otevřel asi 10letý chlapec v kraťasech, adresu z party, který dovnitř zakřičel. Teto Marie, je tu nějaký pán. Marie se v zápětí objevila s květovanou zástěrou přes uniformu, moukou na tváři a výrazem někoho, kdo nevěří vlastním očím. Pane Radku, co tady děláte? Radek poprvé po dlouhé době neměl připravenou odpověď. Já jsem si to rozmyslel, jestli pozvání ještě platí. Marie několik vteřin mlčela a zpracovávala to. Pak se široce upřímně usmála a ustoupila stranou. Samozřejmě, že platí. Pojďte dál. Když překročil práh, obklopilo ho teplo, které nemělo nic společného s teplotou. Byla to vůně domácího jídla, smaženého kapra, bramborového salátu a vánočního cukroví. Byl to zvuk překrývajících se hlasů, strýců vyprávějících vtipy, dětí hádajících se o hračku, vánoční koledy hrající ze starého rádia. Byl to chaos, nepořádek, život probíhající bez filtrů a bez protokolů. Marie ho rychle představila. Lidi, tohle je pan Radek, bydlí v domě, kde pracuji, stráví s námi Vánoce. Přistoupila k němu starší paní se šedivými vlasy a zástěrou s vánočním potiskem, utírající ruce do utěrky. Byla to paní Blažena, sousedka odvedle, která Marii prakticky vychovala poté, co její matka před lety zemřela. Vítejte, mladý muži. Tady na Vánoce nikdo nezůstává sám. Posaďte se támhle, hned vám přidám na stůl další talíř. Radek byl odveden k plastové židli u stolu, který se sotva vešel do obývacího pokoje. Vedle něj mu starší muž s šedivým knírem podal ruku. Jsem strýc Vladimír, bratr zesnulého otce Marie. Jste tu vítán, chlapče. Marie vždycky říká, že pracuje v Nobl domě, ale nikdy bych si nepomyslel, že poznám jednoho z obyvatel. Večeře se podávala na nesourodých mísách. Sklenice byly z tvrdého plastu, příbory jednoduché. Ale jídlo mělo chuť, jakou Radek nezažil od dětství, kdy jeho babička ještě žila a vařila na rodinných oslavách. Jedl pomalu a pozoroval rozhovory. Strýc Vladimír vyprávěl příběhy z doby, kdy pracoval jako zedník a málem spadl z lešení. Marina sestřenice si stěžovala na přítele, který jí zapomněl koupit dárek.
Paní Blažena dávala nevyžádané rady na všechno, okořeněné břitkým humorem. Marie ho celou noc sledovala, napůl s obavami, napůl zvědavě. Lituje toho? Připadá mu to všechno nevkusné, hlučné, nevhodné. Ale když se na Radka podívala, viděla v jeho tváři něco jiného. Neusmíval se, ale zdál se přítomný. Jakoby poprvé po dlouhé době byl skutečně tam a nejen zabíral místo. Po večeři někoho napadlo zahrát si improvizovaného tajného Santu s dárky vytaženými z domu. Radek dostal hrnek s nápisem nejlepší strýc na světě a musel předstírat, že je to nejcennější dárek, jaký kdy dostal. Marie dostala starou kuchařku a tabulku čokolády a děkovala, jako by vyhrála zlato. Když se noc chýlila ke konci a děti začaly usínat rozházené po pohovce, paní Blažena nabídla Radkovi maličkou pohovku v obývacím pokoji. Přijal to, bez otázek, bez stížností. Marie přinesla starou, ale čistou deku vonící a vyváží ze supermarketu a tiše řekla: Děkuji, že jste přišel, pane Radku. Bylo fajn mít tu někoho navíc. Radek se na ní podíval a poprvé odpověděl bez masky manažera: Děkuji, že jsi mě nechala vejít, Marie. Usmála se a odešla do malého pokoje, který sdílela se sestřenicí. Radek tam zůstal, ležel na pohovce, která byla příliš malá na jeho výšku, s bolavými zády, bez pořádného polštáře, ale s podivným pocitem, že si poprvé po letech skutečně odpočinul. Poslouchal chrápání strýce Vladimíra z vedlejšího pokoje, tlumený zvuk televize, kterou někdo zapomněl vypnout, vzdálený, hluk ohňostrojů od kolonády. A překvapivě usnul. Následujícího rána se probudil z vůní čerstvé kávy a bábovky. Paní Blažena byla v maličké kuchyni a připravovala snídani, jako by velela armádě. Dobré ráno, mladý muži. Dobře se vám spalo na té pohovce? Vsadím se, že ne, řekla s lišáckým úsměvem. Radek se posadil ke stolu, stále trochu dezorientovaný, a přijal šálek bílé kávy, který mu nabídla. Marie se objevila brzy poté, s rozpuštěnými vlasy padajícími jí na ramena, bez uniformy, v jednoduché blůze a vybledlých džínách. Vypadala jinak, lehčeji, více sama sebou. Zatímco jedli kousky bábovky a pili kávu, Radek se trochu rozpačitě zeptal: Marie, jak dlouho v té budově pracujete? Asi 3 roky, odpověděla. Začala jsem hned poté, co zemřel můj otec. Potřebovala jsem stálou práci a firma, která spravuje dům, právě nabírala. Radek přikývl zamyšleně. A vždycky jste chtěla pracovat jako uklízečka? Marie se krátce zasmála bez hořkosti. Ne, pane Radku, nikdo jako dítě nesní o tom, že bude uklízet cizí domy. Ale život ne vždycky jde podle scénáře, který si představujeme, že? A jaký byl váš scénář? Zeptal se s upřímnou zvědavostí, která ho samotného překvapila. Marie několik vteřin mlčela a míchala si kávu lžičkou. Pak řekla, téměř šeptem: Vždycky jsem chtěla mít něco svého. Kavárnu, víte? Útulný koutek, kde by si lidé mohli sednout, dát si dobrou kávu, domácí koláč a cítit se jako doma. Nezáleží na tom, jestli má člověk oblek nebo pracovní uniformu. Místo, kde je každý vítán. Radek ji pozorně sledoval. A proč si ji neotevřete? Marie se smutně usmála. Peníze, pane Radku. Chybí peníze, chybí příležitost. Přebývá strach zkusit to a neuspět. Ale ten nápad si držím tady, řekla a lehce se dotkla hrudi, blízko srdce. Kdo ví, třeba jednoho dne. Paní Blažena, která všechno poslouchala při mytí nádobí, se otočila a řekla pevným hlasem: Děvče, už jsem ti to říkala 1000krát. Máš talent v rukou, dobré srdce, nápad v hlavě. Chybí ti jen to, abys uvěřila, že si to zasloužíš. Přestaň se bát a jdi si za tím, co je tvoje. Marie se na sousedku usmála, ale neodpověděla. Radek naopak cítil, jak se v něm něco pohnulo. Tady byla žena, která měla jasné sny, talent, vůli, ale byla uvězněna nedostatkem prostředků a strachem z pokusu. A on, který měl všechny prostředky světa, byl uvězněn čím? Strachem z čeho? Teď se zeptala Marie: A vy, pane Radku, vždycky jste chtěl dělat to, co děláte dnes? Radek byl otázkou překvapen. Nikdo se ho na to obvykle neptal. Odpověď byla vždy zřejmá. Byl dědic. To bylo to, co dělal. Ale toho rána v té maličké kuchyni se rozhodl být upřímný. Ne, řekl. Když jsem byl malý,
Chtěl jsem být architektem. Rád jsem kreslil budovy, představoval si prostory, vytvářel věci, které by mohly lidem poskytnout útočiště. Ale když můj otec zemřel, bylo mi 18 a můj strýc Albert převzal kontrolu nad skupinou, dokud nebudu připraven. Připraven v tomto případě znamenalo dělat, co přikáže, dodržovat protokol, stát se jeho kopií. A to jsem udělal. Stal jsem se manažerem, naučil se velet, vyjednávat, vydělávat, ale ani jednou se mě nezeptali, jestli je to to, co chci. Marie na něj hleděla, nic neříkala, ale její oči jakoby rozuměly každému slovu. Ticho prolomila paní Blažena hlasem plným praktické moudrosti. Mladí muži, já nevím nic o firmách, schůzkách, nobl domech, ale jedno vím, celý život pracujeme, běháme, snažíme se vydělat peníze a zapomínáme se ptát proč. K čemu tolik peněz, když se na konci dne vracíme do prázdného domu? K čemu tolik práce, když jsme na Vánoce sami? Neříkám, že na penězích nezáleží, protože záleží, ale nejsou všechno. A když si to uvědomíme, je půlka života pryč. Radek mlčel a trávil její slova. Bylo zvláštní slyšet životní rady od starší paní, kterou právě poznal, v těsné kuchyni při pití kávy z nesourodého šálku. Ale dávalo to větší smysl, než všechny motivační projevy, které slyšel na drahých firemních akcích. Když se loučil, bylo už skoro poledne. Marie ho doprovodila ke dveřím a Radek řekl s upřímností, která ho vyděsila. Děkuji, Marie, opravdu. Byl to nejlepší štědrý večer, jaký jsem za léta měl. Marie se usmála, ale v jejich očích bylo něco, co jakoby říkalo, vím, že se vrátíš do svého světa a na tohle všechno zapomeneš. A neměla úplně nepravdu, protože když Radek nasedl do auta a začal se vracet na vřídelní kolonádu, realita začala klepat na dveře. Po příjezdu do bytu si dal dlouhou sprchu, převlékl se a sedl si do pracovny. Čekali na něj desítky e-mailů, zprávy od společníků, oznámení o schůzkách naplánovaných po svátcích. Skutečný život byl tady a dožadoval se jeho pozornosti. Ale poprvé se nedokázal plně soustředit. Vzpomínka na ten malý dům, ten plný stůl, úsměv Marie se neustále vracela. V následujících dnech se Radek vrátil do práce s běžnou rutinou, ale něco se v něm změnilo. Pozoroval lidi jiným způsobem, všímal si detailů, které dříve přehlížel. A pokaždé, když se vrátil do bytu a viděl vše bezchybné, chyběla mu vůně z kořice, květovaná zástěra, diskrétní přítomnost Marie. Ona mezitím pokračovala v normální práci, uklízela jeho byt jako vždy. Ale teď tu byl rozdíl. Prohodili pár slov. Delší dobré ráno, poznámka o počasí, otázka na rodinu. Nic hlubokého, ale dost na to, aby se ta neviditelná bariéra mezi šéfem a zaměstnankyní začala hroutit. A tehdy se na obzoru začala formovat bouře, protože Radek nebyl jen tak nějaký manažer, byl hlavním dědicem skupiny Novák a každé jeho rozhodnutí, každý jeho krok, každý jeho vztah byl pod dohledem. A někdo si začal všímat, že je jiný. První lednový týden přinesl návrat do práce a s ním i tlak nahromaděný během svátků. Radek dorazil v pondělí ráno do kanceláře skupiny Novák a cítil, jak se mu na ramena vrací tíha zodpovědnosti. Komerční budova se nacházela v luxusní části Karlových Varů s privilegovaným výhledem a prosklenými místnostmi, které navozovaly pocit moci a kontroly. Jeho sekretářka Klára, kompetentní a diskrétní žena po 40, už seděla u svého stolu, když přišel. Dobré ráno, Radku. Vítejte zpět. Mám tu hromadu dokumentů čekajících na váš podpis a 3 schůzky naplánované na dnešek. A volal váš strýc Albert. Říkal, že s vámi potřebuje naléhavě mluvit. Radek pocítil, jak se mu sevřel žaludek. Albert Novák, starší bratr jeho otce, byl předsedou správní rady skupiny. Převzal dočasné vedení, když Radkův otec zemřel, a nikdy se otěží skutečně nevzdal, ani poté, co Radek oficiálně nastoupil jako generální ředitel. Albert byl tvrdý, konzervativní muž, posedlý reputací a zdáním. A měl zvláštní talent, jak Radkovi dát pocítit, že je nedostatečný. Můžete to naplánovat na pozdní odpoledne, Kláro.
Budu potřebovat čas na nadechnutí, než s ním budu mluvit. Klára se soucitně usmála, dobře znala dynamiku mezi strýcem a synovcem. Žádný problém, zapíšu to na 5. odpoledne. První schůzky dne byly napjaté. Probíhal velký projekt fúze s investiční společností se sídlem v Praze, Capital Partners, a jednání byla v kritické fázi. Radek se sešel s Romanem Tomanem, svým společníkem a pravou rukou, 40letým plešatým mužem s brýlemi a klidným vystupováním. Roman byl nejrozumnější člověk, kterého Radek znal. Dokonale vyvažoval rozum s lidskostí. Máme problém, řekl Roman, jakmile zůstali sami v zasedací místnosti. Capital Partners hrozí, že od fúze odstoupí. Řekli, že došlo k úniku důvěrných informací ke konkurenci. Někdo odsud předal údaje o částkách, které jsme byli ochotni vyjednat. Radkovi stuhla krev v žilách. Únik? Kdo by měl k těmto informacím přístup? Roman si upravil brýle, zamyšleně. Málo lidí, já, vy, Klára a Patricie z finančního ředitelství, nikdo jiný neměl přístup k úplným číslům. Patricie Adamcová byla finanční ředitelkou skupiny, 38letá, ambiciózní, extrémně kompetentní žena, ale také známá tím, že míchá profesionalitu s osobními pocity. O Radka projevila zájem při několika příležitostech, vždy jemně, ale vytrvale. Radek nikdy nereagoval, udržoval věci striktně profesionální, ale Patricie se nikdy úplně nevzdala. Budeme to muset pečlivě vyšetřit, řekl Radek. Pokud Capital Partners dohodu zruší a zahájí soudní řízení, bude to katastrofa. Roman souhlasil. Začnu kontrolovat přístupy k souborům, ale Radku, musím ti něco říct. Lidé si povídají, že jsi v poslední době jiný, roztržitější. Děje se něco, o čem bych měl vědět? Radek zaváhal. Roman byl jeho přítel, kromě toho, že byl společník. Mohl mu věřit. Ale jak vysvětlit, že strávil Vánoce v domě uklízečky z jeho budovy a že ta noc s ním pohnula způsobem, který nedokázal vysvětlit? Jsem v pořádku, Romane, jen unavený ze svátků. Roman nevypadal přesvědčeně, ale nenaléhal. Dobře, ale kdybys potřeboval mluvit, jsem tady. Pozdě odpoledne byl Radek povolán do Albertovy kanceláře. Strýcova kancelář byla na stejném patře, ale zařízená tradičněji, s nábytkem z tmavého dřeva, starými obrazy a obrovským stolem, který vypadal jako oltář moci. Albert za ním seděl, procházel papíry a nezvedl oči, když Radek vešel. Posaď se, řekl hlubokým, autoritativním hlasem. Radek se posadil a čekal. Albert ještě několik vteřin četl, což byla záměrná ukázka toho, kdo kontroluje čas a prostor. Nakonec odložil papíry a podíval se na synovce. Vrátil jsem se z cesty a byl jsem informován o několika problémech. Za prvé ta záležitost s únikem informací při fúzi s Capital Partners. To je nepřijatelné, Radku. Jsi ve vedení 5 let a nikdy jsme takový incident neměli. Co se děje? Radek si udržel pevný postoj. Vyšetřuji to, strýčku. Roman kontroluje všechny přístupy. Zjistíme, kdo to byl a přijmeme nezbytná opatření. Albert udeřil rukou do stolu. Ne silně, ale s váhou někoho, kdo chce dát jasně najevo, kdo velí. Nezbytná opatření? Radku, tohle je víc než opatření. Jde o reputaci. Jméno Novák nemůže být spojováno s nedbalostí, s nedostatkem kontroly. A když už mluvíme o kontrole, dozvěděl jsem se o něčem jiném, co mě znepokojuje ještě víc. Radek cítil, jak mu zrychlilo srdce. Co to mohlo být? Albert se opřel do křesla s pronikavým pohledem. Řekli mi, že se zbližuješ s jednou zaměstnankyní, ženou z úklidového týmu ve tvém domě, že jsi s ní strávil Vánoce. Je to pravda? Radek cítil, jak v něm stoupá vztek, ale ovládl se. Kdo to řekl? Nezáleží na tom, kdo to řekl. Záleží na tom, jestli je to pravda. Radek se zhluboka nadechl. Je to pravda. Pozvala mě na večeři se svou rodinou, protože jsem měl trávit Vánoce sám. Přijal jsem. Nevidím v tom problém. Albert se krátce bez humoru zasmál. Nevidíš problém? Radku, jsi generální ředitel skupiny Novák. Nemůžeš se stýkat se zaměstnanci na nejnižší úrovni. To vytváří precedenty, fámy, oslabuje tvou pozici.
Lidé začnou zpochybňovat tvůj úsudek, tvou schopnost vést. Radek cítil, jak vztek vybuchl. Není to zaměstnankyně skupiny, strýčku. Pracuje v bytovém domě. A i kdyby byla, nevidím důvod, proč by můj osobní život měl být diktován směšnými firemními protokoly. Albert vstal, impozantně. Tvůj osobní život ovlivňuje image firmy. Nosíš příjmení, Radku. A to příjmení má váhu, historii, zodpovědnost. Pokud chceš zůstat ve vedení, musíš se od té ženy distancovat. To je rozkaz. Radek také vstal a podíval se na strýce. To není rozkaz, který splním. Albert přimhouřil. Oči. Pak je možná na čase přehodnotit tvou pozici v čele skupiny. Oba mlčeli a měřili síly. Nakonec se Radek otočil a odešel. Práskl dveřmi silněji, než zamýšlel. Mezitím na druhé straně města přišla Marie do práce v budově jako vždy, aniž by tušila, že se její jméno probírá v mocenských kuloárech. Pozdravila kolegy, vzala si úklidový vozík a vyjela nahoru, aby začala svou rutinu. Když dorazila k Radkovu bytu, použila klíč, který měla, a vešla. Byt byl takový, jaký očekávala. Bezchybný, tichý, prázdný. Ale když procházela kuchyní, všimla si něčeho jiného. Ve dřezu byl špinavý šálek, což se nikdy nestávalo. A na stole v obývacím pokoji byl otevřený sešit s načmáranými poznámkami. Nečetla je samozřejmě, ale všimla si, že Radek tam strávil noc prací. Pracovala jako obvykle, ale nemohla přestat myslet na Štědrý večer. Litoval, že tam šel? Připadalo mu to všechno trapné? Byla příliš vlezlá, že ho pozvala? Když dokončila úklid a chystala se odejít, uslyšela, jak se otevírají dveře. Byl to Radek, přišel dříve než obvykle. Vypadal napjatě, unaveně, s povolenou kravatou a mírně rozcuchanými vlasy. Marie, řekl, a tón byl jiný. Méně formální, lidštější. Dobrý den, pane Radku, už jsem odcházela. Počkej, požádal. Chtěl jsem ti znovu poděkovat. Za Vánoce. Bylo to pro mě velmi důležité. Marie se usmála a cítila, jak jí srdce hřeje. To jsem ráda, pane Radku. Pro nás bylo také fajn mít vás tam. Několik vteřin mlčeli, nevěděli, co říct. Ticho prolomil Radek. Marie, říkala jsi, že bys chtěla otevřít kavárnu. Už si o tom vážně přemýšlela? Udělala si nějaký plán? Marie zamrkala, překvapená. Přemýšlela jsem, ano. Dokonce jsem si načrtla pár nápadů do sešitu, ale nikdy jsem se do toho nepustila, protože, chybí tolik věcí, že? Peníze, znalosti o tom, jak založit podnik, odvaha. Radek se přiblížil. Kdybys měla skutečnou příležitost, zkusila bys to? Marie na něj zmateně pohlédla. Co tím myslíte? Než mohl Radek odpovědět, zazvonil mu mobil. Byla to Klára, naléhavě. Radku, potřebuji s tebou mluvit. Je to ohledně vyšetřování úniku. Můžeš se teď vrátit do kanceláře? Radek si povzdechl. Už jdu. A zavěsil. Podíval se na Marii a řekl, pokračujeme v tomhle rozhovoru později, dobře? Marie souhlasila, stále zmatená, a odešla z bytu. Zatímco sjížděla výtahem, nemohla přestat přemýšlet o tom, na co se Radek ptal. Bylo by to možné? Byla by šance splnit si sen skutečná? Zpět v kanceláři našel Radek Romana a Kláru v zasedací místnosti s vážnými výrazy. Roman začal. Vystopovali jsme přístupy k důvěrným souborům. Minulý týden došlo k přístupu mimo pracovní dobu s použitím Patricí na přihlášení. Radek se zamračil. Patricie tu byla mimo pracovní dobu? Klára doplnila. Neoficiálně. Ale bezpečnostní kamery ji ukazují, jak vchází do budovy ve čtvrtek v 11 večer a odchází o 2 hodiny později. Následující den už konkurence znala naše čísla. Radek pocítil směs vzteku a zklamání. Patricie? Proč? Roman si upravil brýle. Mám teorii. Patricie nikdy neskrývala svůj zájem o tebe, Radku. A v poslední době si byl odtažitý, dokonce chladný. Možná to udělala z pomsty, ze žárlivosti, nebo si myslela, že sabotáží fúze tě donutí být na ní více závislý. Radek si unaveně promnul obličej. Máme dostatek důkazů? Roman přikývl. Máme záznamy o přístupu, záběry z kamer a historii její komunikace s manažery konkurenční společnosti.
To stačí na žalobu. Svolej na zítra mimořádnou schůzku s Capital Partners. Všechno jim odhalíme, předložíme důkazy a ukážeme, že přijímáme příslušná opatření. A chci, aby byla Patricie okamžitě suspendována. Ten večer se Radek vrátil do bytu vyčerpaný. Sedl si na pohovku a díval se do prázdna. Všechno se hroutilo najednou. Firma, vztah se strýcem, důvěra v tým. Ale ku podivu jediné, co mu přinášelo úlevu, byla vzpomínka na Marii, na ten jednoduchý úsměv, na tu lehkost. V následujících dnech se firemní situace vyhrotila. Schůzka s Capital Partners byla napjatá, ale předložením důkazů o úniku a okamžitým suspendováním zodpovědné osoby se Radkovi podařilo získat zpět část důvěry. Fúze nebyla zrušena, ale podmínky se zpřísnily s doložkami o dohledu a sankcemi v případě dalších incidentů. Patricie byla předvolána na schůzku s Radkem, Romanem a právním oddělením. Vešla do místnosti s obranným postojem, už věděla, že je v pasti. Radek šel rovnou k věci. Patricie, máme důkazy, že jste mimo pracovní dobu přistupovala k důvěrným informacím a předala tyto údaje konkurenci. Máte k tomu co říct? Patricie se snažila zapírat, ale tváří v tvář předloženým důkazům nakonec ustoupila. S uslzenýma očima, ale hlasem plným hněvu se rozohnila. Nikdy si mě neviděl, Radku. Nikdy ses na mě nepodíval jako na ženu, jen jako na užitečnou zaměstnankyni. Pro tuto firmu jsem udělala všechno. Pracovala jsem víc než kdokoliv jiný a ty si se ke mně choval lhostejně. Zatímco slintáš po nějaké uklízečce, která ti nemá co nabídnout. Radek cítil, jak v něm vybuchl vztek, ale udržel si klidný hlas. Za prvé, Marie není nějaká uklízečka. Je to pracovitá, důstojná žena s vlastními sny. Za druhé, míchání osobních pocitů s firemní sabotáží je nepřijatelné. Jste s okamžitou platností suspendována a případem se budou zabývat právníci. Můžete odejít. Patricie opustila místnost v slzách, ale s pohledem nenávisti, ze kterého mrazilo v zádech. Roman vedle Radka poznamenal, tohle skončí u soudu, nenechá si to líbit. Radek si povzdechl. Já vím, ale udělali jsme, co jsme museli. Zatímco se tohle všechno dělo ve firemním světě, Marie pokračovala ve svém prostém životě. Pracovala v budově, vracela se domů, pomáhala paní Blaženě s domácími pracemi, starala se o mladší sestřenici. Ale od té konverzace s Radkem se v ní něco změnilo. Začala si do sešitu vážněji kreslit nápady. Na internetu hledala, jak založit malý podnik. Sledovala videa o podnikání. Jednoho odpoledne, když uklízela Radkův byt, našla na kuchyňském stole vzkaz. Byl napsaný rukou, pevným písmem. Marie, nevzdávej se svých snů. Máš talent a zasloužíš si šanci. Pokud budeš potřebovat pomoc se začátkem, jsem tady. Radek. Marii se zalily oči slzami. Opatrně držela vzkaz, jako by to bylo něco cenného. Ale zároveň jí vnitřní hlas říkal opatrně. On je z jiného světa. Nedovol, aby se stal tvou nadějí. Musíš si to vybojovat sama. V tu chvíli jí Klára, Radkova sekretářka, požádala o rozhovor. Sešli se v kavárně poblíž budovy jednoho pozdního odpoledne. Klára byla přímá. Marie, vím, že se s Radkem zbližujete a chtěla jsem tě na něco upozornit. Jeho strýc Albert na něj tlačí, aby se od tebe distancoval. Vidí tě jako hrozbu pro pověst rodiny. A pokud Radek neustoupí, může přijít o svou pozici. Marii se sevřelo srdce. Nechci být nikomu na obtíž, Kláro. Byla jsem na něj jen milá, protože byl sám. Neměla jsem žádné postranní úmysly. Klára se dotkla Mariny ruky. Já vím. A Radek to ví taky. Ale problém nejsi. Ty, je to svět, ve kterém žijeme. Svět, kde existují třídy, hierarchie, absurdní protokoly. A tento svět nesnáší míšení. Marie mlčela a zpracovávala to. Pak se zeptala. Co si myslíte, že bych měla dělat? Klára si povzdechla. Myslím, že se musíš chránit. Držet se dál, než tě to ještě víc zraní. Ale také si myslím, že si zasloužíš jít za svými sny. Ne kvůli Radkovi, ale kvůli sobě. Kdybyste byli na místě Marie, stáhli byste se, abyste ochránili Radka, nebo byste bojovali za sblížení? Napište nám do komentářů.
Ten večer se Marie vrátila domů s těžkým srdcem. Sedla si do malé kuchyně, vzala sešit, kam si kreslila nápady na kavárnu a začala psát dopis. Nebyl dlouhý, nebyl dramatický, ale byl upřímný. Psala, že nechce být důvodem, proč by ztratil vše, co vybudoval, že nechce být vnímána jako oportunistka, že se raději stáhne, než aby mu byla na obtíž. Následujícího rána nechala dopis v zalepené obálce na recepci budovy adresovaný Radku Novákovi a spolu s dopisem předala výpověď svému nadřízenému z úklidového týmu. Řekla, že odchází z osobních důvodů, poděkovala za příležitost a požádala o okamžité uvolnění. Když Radek ten večer dorazil do bytu a uviděl obálku na stolku u vchodu, srdce mu kleslo. Otevřel ji třesoucíma se rukama a četl každé slovo. Dopis byl krátký, ale každá věta byla jako bodnutí. Radku, děkuji za všechno, ale naše světy jsou příliš odlišné. Nechci, abys kvůli mně přišel o to, co je tvoje. Opatruj se, Marie. Radek dopis vztekle zmuchlal a vyběhl ven. Nasedl do auta a jel k jejímu domu ve čtvrti Drahovice. Naléhavě zabušil na dveře. Otevřela paní Blažena, překvapená. Mladý muži, co se stalo? Potřebuji mluvit s Marií. Prosím. Paní Blažena zavolala Marii, která se objevila s vyděšeným výrazem. Radku, co tady děláš? Proč si to udělala? Proč si dala výpověď? Proč utíkáš? Marie se zhluboka nadechla a ovládala slzy. Protože nechci být záminkou, abys všechno ztratil, Radku. Vím, že na tebe tvůj strýc tlačí. Vím, že si lidé povídají a já za to nebudu vina. Radek udělal krok vpřed. Nejsi vina ničím, Marie, já jsem se rozhodl. Šel jsem k tobě na Vánoce, protože jsem chtěl. Zblížil jsem se s tebou, protože jsem chtěl. A jestli se v tomhle příběhu musí někdo změnit, jsem to já, ne ty. Marie zavrtěla hlavou s očima plnýma slz. To nemá smysl, Radku. Svět takhle nefunguje. Nemůžeme nutit věci, aby do sebe zapadly jen proto, že chceme. Někdy je správné přijmout, že cesty jsou různé. A co, když to nechci přijmout? Marie se smutně usmála. Tak se to budeš muset naučit. A jemně zavřela dveře. Radek zůstal venku, cítil tíhu odmítnutí, ale také chápal sílu, kterou ta žena měla. Neutíkala ze strachu, chránila se a on to musel respektovat. Ten večer se vrátil do bytu a poprvé ticho nebylo jen prázdné, bylo bolestivé. Následující dny byly pro oba podivné a těžké. Radek se každé ráno probouzel v bezchybném bytě, ale teď mělo ticho jinou váhu. Nebyla to už obvyklá prázdnota, byla to absence něčeho, co příliš pozdě zjistil, že potřebuje. Snažil se soustředit na práci, na nekonečné schůzky, na hromadící se zprávy, ale jeho mysl se neustále vracela k tomu malému domu ve čtvrti Drahovice, k úsměvu Marie, k vůni domácího jídla. Fúze s Capital Partners byla konečně dokončena s přísnějšími podmínkami, než se plánovalo, ale stále představovala důležitý pokrok pro skupinu Novák. Roman slavil francouzským šampaňským v zasedací místnosti, ale Radek se sklenky sotva dotkl. Roman si toho samozřejmě všiml a zatáhl přítele na soukromý rozhovor. Radku, zachránil si tuto fúzi, odhalil si sabotáž, ochránil firmu, udržel integritu skupiny. Ale znám tě dost dlouho na to, abych věděl, kdy tě něco zžírá zevnitř. Jde o ní, že? Radek si povzdechl a povolil si kravatu. Ano, Romane, jde o ní, ale také o mě. Strávil jsem léta žitím na autopilota, dělal jsem, co se očekávalo, dodržoval protokoly, plnil role. A pak jedné vánoční noci jsem poprvé po dlouhé době pocítil, co to znamená být skutečně naživu. A teď je pryč a já nevím, jak to napravit. Roman si upravil brýle, zamyšleně. Už si přemýšlel o tom, že problém možná není v nápravě, ale v respektu. Udělala těžké rozhodnutí, aby se ochránila. A ty, ať chceš nebo ne, představuješ svět, který ji vždy znevýhodňoval. Pokud ti na ní opravdu záleží, musíš to dokázat činy, ne slovy. Radek se podíval na společníka. Co navrhuješ? Roman se usmál. Změň se. Ne kvůli ostatním, ale kvůli sobě. Pokud chceš jiný život, vybuduj si jiný život. A nech jí to vidět,
bez tlaku, bez nároků. Pokud to má být, bude to, ale musí to být ve správný čas. Radek vstřebal jeho slova a poprvé po týdnech pocítil něco jako naději. Na druhé straně města prožívala Marie svou vlastní transformaci. Poté, co dala výpověď, strávila několik dní bez ponětí, co dělat. Peněz bylo málo, účty se hromadily a strach, že udělala špatné rozhodnutí, ji trápil. Ale paní Blažena se svou moudrostí někoho, kdo už toho hodně prožil, nenechala dívku klesnout na dno. Marie, přestaň se tu litovat a jdi něco dělat. Máš šikovné ruce na vaření, máš recepty, které všichni milují. Začni prodávat. Dělej sladkosti, koláče, slané pečivo. Jdi na farmářské trhy, na pouliční trhy. Vydělej si peníze s důstojností a kdo ví, třeba našetříš dost na tu kavárnu, o které tolik mluvíš. Marie se podívala na sousedku s očima stále rudýma od pláče. Ale já nevím, jak začít, paní Blaženo. Nemám vybavení, nemám peníze na nákup surovin ve velkém, nevím ani, jak to propagovat. Paní Blažena udeřila rukou do stolu. Děvče, myslíš, že já jsem začínala s čím? S podnikatelským plánem? Začala jsem prodávat kokosky před kostelem. Jednu po druhé z penězi, které jsem měla. A šetřila jsem, rostla, zlepšovala se. Udělej to samé. Začni v malém. Udělej 10 čokoládových kuliček, prodej je. Z penězi nakup suroviny na 20. A takhle pokračuj. Je to pomalé, ale je to tvoje. Slova sousedky v Marii něco zažehla. Toho odpoledne vzala to málo peněz, co měla našetřeno, šla do obchodu a koupila kondenzované mléko, kakao, máslo, cukr, vejce, mouku. Vrátila se domů a celou noc dělala čokoládové kuličky, kokosky, kousky mrkvového dortu s čokoládovou polevou. Paní Blažena pomáhala, ochutnávala každý recept, dávala návrhy, upravovala chutě. Následujícího rána se Marie brzy probudila, všechno naaranžovala do čistých plastových krabiček, nalepila ručně psané štítky se jmény sladkostí a cenami, půjčila si od sousedky termotašku a vydala se na farmářský trh ve čtvrti. Postavila si improvizovaný stánek na plastovém stole, rozložila sladkosti a čekala. Na začátku to bylo těžké. Lidé procházeli, dívali se, ale nezastavovali. Marie cítila, jak jí ostych svírá hrdlo, ale nutila se usmívat, nabízet ochutnávku, vyprávět, že jsou to domácí recepty dělané s láskou. Postupně začali někteří lidé ochutnávat a chutnalo jim. Jedna starší paní koupila celou krabici kuliček pro svá vnoučata. Muž středního věku koupil 3 kousky dortu pro svou ženu. Mladá matka koupila kokosky na narozeninovou oslavu svého syna. Na konci dopoledne měla Marie téměř vše prodáno. Třesoucíma se rukama spočítala peníze a zjistila, že vydělala dost na to, aby nakoupila suroviny na dvojnásobnou produkci. Vrátila se domů s bušícím srdcem, zářícíma očima a paní Blažena ji přivítala pevným obětím. Já to věděla, děvče. Věděla jsem, že to dokážeš. Začala se formovat rutina. Každý večer Marie a paní Blažena společně vařili, testovali recepty, zdokonalovali chutě. Během dne Marie chodila na trhy, pouliční akce, dokonce začala přijímat objednávky od sousedů a známých. Ústní podání začalo fungovat. Lidé mluvili o sladkostech té sympatické dívky, která prodávala lahodné dobroty. Jednoho odpoledne, když byla Marie na trhu poblíž kolonády, přistoupil k jejímu stánku muž v dobře padnoucím obleku. Ochutnal čokoládovou kuličku, pak kousek dortu a ohromeně se usmál. Tyhle sladkosti jsou neuvěřitelné. Dělala jste to všechno sama? Marie se hrdě usmála. Já a moje sousedka. Je to všechno domácí, z čerstvých surovin. Muž vytáhl z kapsy vizitku a podal ji. Jmenuji se Ferdinand Adamec. Pracuji v investiční společnosti, která podporuje malé místní podnikatele. Pokud máte zájem rozšířit svůj podnik, zavolejte mi. Myslím, že máte potenciál. Marie si vzala vizitku třesoucíma se rukama. Vážně? Vážně, ale ozvěte se, až budete připravená, až budete mít plán, jasnou představu o tom, co chcete dělat. Pomáháme těm, kdo mají směr, ne těm, kdo mají jen vágní sen. Marie si vizitku schovala jako poklad. Ten večer všechno vyprávěla paní Blaženě, která téměř skákala radostí.
Sousedka přinesla starý sešit a řekla: teď je čas, abys to všechno dala na papír, děvče. Chceš kavárnu? Tak ji nakresli. Jaká bude, kde bude, co bude v nabídce, kolik to bude stát. Všechno to napiš. Marie strávila následující týdny kreslením nápadů. Hledala dostupné komerční prostory v regionu, studovala ceny nájmů, vytvářela seznamy potřebného vybavení, sestavovala jednoduchá, ale atraktivní menu. Paní Blažena pomáhala s praktickými výpočty, vysvětlovala, jak spočítat marži, jak se nezadlužit, jak růst pomalu, ale jistě. Mezitím Radek procházel svou vlastní transformací. Začal více delegovat úkoly, důvěřoval Romanovi a novému týmu, který se formoval po odchodu Patricie. Zkrátil absurdní pracovní dobu, kterou dodržoval, začal odmítat zbytečné schůzky. Začal říkat ne společenským závazkům, které neměly smysl. Ve volném čase, který teď existoval, začal Radek chodit po městě. Ne jako turista, ale jako někdo, kdo znovu objevuje místo, kde žije. Začal navštěvovat jednoduché restaurace, sedět na lavičkách v parku, pozorovat pohyb lidí. Začal si všímat věcí, které tam vždy byly, ale které nikdy neviděl. Pána, který prodával popcorn na kolonádě, mladou matku, která běhala za svými dvojčaty, skupinu seniorů, kteří hráli domino pod stromy. Při jedné z těchto procházek v sobotu odpoledne prošel kolem trhu s řemesly a jídlem poblíž řeky a tam mezi barevnými stánky a vůní domácího jídla ji uviděl. Marie stála za dřevěným stolkem, prodávala své sladkosti, povídala si se zákaznicí s tím úsměvem, který tak dobře znal. Radkovi se rozbušilo srdce, zůstal stát v určité vzdálenosti a pozoroval ji. Byla jiná. Vlasy měla kratší, střižené po ramena. Měla na sobě jednoduchou, ale hezkou blůzu, džíny a barevnou zástěru uvázanou v pase. Vypadala unaveně, ale také šťastně, uspokojeně, jako by byla přesně tam, kde měla být. Radek se pomalu přiblížil a snažil se ovládnout nervozitu. Když Marie zvedla oči a uviděla ho, její výraz prošel řadou emocí. Překvapení, strach, radost, zmatení. Zůstala mlčet, nevěděla, co říct. Ahoj, Marie, řekl Radek s trochu třesoucím se hlasem. Ahoj, Radku, odpověděla. A už to nebylo pan Radku, byl to jen Radek. Můžu si koupit nějaké sladkosti? Marie zaváhala, ale přikývla. Radek si objednal od všeho trochu, naplnil 2 tašky, trval na tom, že zaplatí víc, než byla uvedená cena. Marie příplatek odmítla, ale přijala spravedlivou platbu. Máš se dobře? Zeptal se. Mám? A ty? Snažím se. Měním některé věci. Mlčeli, měli si tolik co říct, ale nevěděli, kde začít. Byla to Marie, kdo promluvil první. Radku, nechci, abys si myslel, že jsem tě odmítla. Jen jsem se potřebovala chránit. A víc než to potřebovala jsem si dokázat, že to zvládnu sama. Že nejsem jen člověk, který uklízí cizí domy, že mám vlastní hodnotu. Radkovi se sevřelo hrdlo. Já vím. A máš pravdu. Vždycky si měla hodnotu, Marie. Jen mi trvalo, než jsem si uvědomil, že celý svět se mýlil, ne ty. Marie se usmála s uslzenýma očima. Děkuji za to. A tenhle stánek? To je začátek kavárny? Marie se lehce zasmála. Je to její embryo. Šetřím peníze, navazuji kontakty, učím se. Dokonce jsem dostala vizitku od investora, který mi chce pomoci, až budu připravená. Radek pocítil obrovskou hrdost. Dokážeš to, jsem si tím jistý. Mluvili ještě pár minut o triviálních věcech, o počasí, o sladkostech, o trhu. Pak se Radek rozloučil, bez nátlaku, bez žádostí, jen řekl, kdybys něco potřebovala, cokoliv, jsem tady, ale ve tvém čase, beze spěchu. Marie přikývla a Radek odešel, nesl tašky se sladkostmi a podivný pocit klidu. Nevyřešil všechno, nevyřešil problémy, ale udělal první krok, respektoval její prostor. V následujících týdnech se Radek a Marie začali občas setkávat, vždy na trzích, kde prodávala. Prošel kolem, koupil si nějaké sladkosti, rychle si popovídali a on odešel. Bez tlaku, bez nároků, bez slibů. Jen přítomnost. Mezitím
Marie konečně sebrala odvahu a zavolala Ferdinandu Adamcovi, investorovi. Domluvila si schůzku, aby představila svůj projekt. Strávila dny přípravou, organizováním nápadů v sešitě, nacvičováním projevu. Paní Blažena pomáhala, kladla těžké otázky, poukazovala na mezery v plánu, nutila Marii přemýšlet o každém detailu. V den schůzky dorazila Marie do Ferdinandovy kanceláře se srdcem v krku. Měla na sobě jednoduché, ale upravené oblečení, nesla papírovou složku s poznámkami a podnos se sladkostmi na prezentaci. Ferdinand ji přivítal sympaticky spolu s dalšími 2 společníky. Tak, Marie, povězte nám o svém projektu. Marie se zhluboka nadechla a začala. Mluvila o kavárně, kterou chtěla otevřít, o útulném prostoru, kde by byli všichni vítáni, bez ohledu na to, jaké oblečení nosí nebo jaký mají bankovní účet. Vysvětlila, že chce jednoduché menu se speciálními kávami, domácími koláči, slaným pečivem a sladkostmi připravenými podle tradičních receptů. Ukázala čísla, která vypočítala, komerční prostory, které prozkoumala, strategii propagace, kterou plánovala. Ferdinand a jeho společníci ochutnali sladkosti, kladli otázky, zpochybňovali některé nápady, chválili jiné. Na konci se Ferdinand opřel do křesla a řekl: Marie, váš projekt má soudržnost, vášeň a především autentičnost. Měsíčně dostáváme desítky návrhů, ale většina jsou jen kopie hotových modelů. Vy jste přinesla něco svého, něco skutečného. Jsme ochotni financovat pilotní projekt. Marii se podlomily nohy. Vážně? Vážně. Sestavíme spravedlivou smlouvu, kde si udržíte většinové vlastnictví a my vstoupíme jako investoři s menšinovým podílem. Pomůžeme vám s byrokratickou, právní a finanční stránkou, ale srdce podniku je vaše. Marie odešla z té schůzky jako v oblacích. Zavolala paní Blaženě z mobilu, křičela radostí a sousedka plakala do telefonu, jako by to byla její vlastní dcera. Ten večer se malý dům ve čtvrti Drahovice stal centrem oslav. Přišli sousedé, zavolali vzdálení příbuzní, všichni chtěli Marii pogratulovat. V následujících dnech začala Marie navštěvovat možné komerční prostory. Viděla několik míst, ale žádné se nezdálo správné. Až jednoho odpoledne prošla kolem malého prostoru poblíž kolonády, na pomezí rušného a klidného. Byl to starý obchod, který zavřel se zaprášenou výlohou a oprýskanými stěnami. Ale v tom místě bylo něco, energie, možnost. Marie vešla dovnitř, prošla prázdným prostorem, představovala si, kde budou stoly, kde bude pult, kde bude kuchyně. Viděla všechno. Visící rostliny, teplá světla, vůni kávy se skořicí, lidi povídající si, smějící se, cítící se jako doma. Je to tady, zamumlala. Je to tohle místo. Zatímco Marie plánovala budoucnost kavárny, Radek pokračoval v transformaci svého vlastního života. Drasticky zkrátil pracovní dobu, vracel se domů dříve. Dokonce si začal vařit jednoduchá jídla. Roman si změn všiml a poznamenal. Vypadáš lehčeji, Radku, ličtěji. Radek se usmál. Učím se, Romane. Pomalu, ale učím se. Jednoho odpoledne se Radek rozhodl udělat něco, o čem už dny přemýšlel. Vzal papír a pero a napsal krátký, ručně psaný dopis. Nebylo to vyznání lásky, nebyl to pokus o znovu získání. Byla to jen jednoduchá zpráva, gratulace Marii ke schválenému projektu a přání úspěchu. Podepsal se jen iniciálou R a malou kresbou šálku kávy. Projel autem kolem Marína domu, když věděl, že tam není, a nechal dopis v poštovní schránce. Nečekal na odpověď, nevyžadoval reakci. Jen chtěl, aby věděla, že je za ní šťastný. Když Marie dopis našla, četla ho se sevřeným srdcem. Písmo bylo pevné, slova upřímná, gesto jemné. Schovala si dopis do zásuvky spolu se vzkazem, který jí nechal v bytě před týdny. Neodpověděla, ale také nezapomněla. Cesty obou zůstávaly oddělené, ale nevzdálené. Oba rostly, každý svým způsobem, každý ve svém čase. A možná to tak přesně mělo být. Následující týdny byly pro Marii plné intenzivní práce. S podepsanou smlouvou s investory měla přístup k prostředkům, o kterých se jí nikdy nesnilo,
ale také měla zodpovědnost, která jí děsila. Ferdinand a jeho tým jí pomohli s veškerou byrokracií. Založení firmy, povolení hygienické licence, smlouvy s dodavateli. Ale srdce projektu, podstata kavárny, byla její. Vybraný prostor poblíž kolonády začal ožívat. Marie najala malého zedníka ze čtvrti na základní opravy, stěny si vymalovala sama s pomocí paní Blaženy a několika sousedů, kteří se nabídli. Každý detail vybírala pečlivě. Stoly z rustikálního, ale pohodlného dřeva, nesourodé židle, které dodávaly jedinečný šarm, visící rostliny v hliněných květináčích, teplá světla, která vytvářela útulnou atmosféru. Na hlavní stěnu nechala namalovat jméno, které si vybrala, U Marušky. Nebylo to sofistikované jméno, nebylo v angličtině, nesnažilo se ohromit. Bylo jednoduché, přímé, pravdivé. Byl to její dům otevřený pro všechny. Během rekonstrukce Marie vstávala brzy, trávila den v prostoru, dohlížela na každý detail, testovala recepty v provizorní kuchyni, plánovala menu. Paní Blažena jí každý den navštěvovala, nosila oběd, radila, pomáhala, s čím mohla. Klára, bývalá Radkova sekretářka, se také začala objevovat. Od té konverzace v kavárně si Marii oblíbila a nabídla se, že pomůže s administrativní stránkou, kontrolou smluv, organizací dokumentů, učením věcí, které se Marie nikdy neučila. Vy dvě jste se stali opravdovými přítelkyněmi, poznamenala paní Blažena, když sledovala, jak se Klára a Marie smějí při organizování polic. Klára se usmála. Marie mi připomíná, proč jsem do téhle oblasti šla, víte? Abych pomáhala lidem realizovat sny, nejen aby seděla čísla. Mezitím Radek pokračoval ve svém životě v Karlových Varech, ale teď jinak. Zaujal pevnější postoj ke svému strýci Albertovi a dal jasně najevo, že jeho osobní rozhodnutí nebudou diktována firmou. Albertovi se to samozřejmě nelíbilo a rodinné napětí pokračovalo, ale Radek neustoupil. Roman ho plně podporoval a pomáhal restrukturalizovat vedení skupiny, aby Radek mohl mít život i mimo práci. Radek začal věnovat jedno odpoledne v týdnu návštěvám sociálních projektů v regionu, mluvil s místními podnikateli, poznával příběhy lidí, kteří budovali podniky vlastníma rukama. Při jedné z těchto návštěv slyšel o kavárně U Marušky. Nové kavárně, kterou zakládala dívka, která začala prodejem sladkostí na trzích. Věděl, že je to Marie. A i když tam chtěl okamžitě běžet, ovládl se. Budovala něco vlastního. Něco, co s ním nemělo nic společného. A on to musel respektovat. Ale nemohl přestat přemýšlet. Jak ten prostor vypadá? Zvládá všechen ten tlak? Je šťastná? Jedné noci, sedíc v bytě, se Radek rozhodl. Neobjeví se bez pozvání, ale udělá něco diskrétního. Něco, co ukáže, že je na blízku, aniž by narušil její prostor. Zavolal do květinářství a požádal, aby poslali jednoduchou kytici na adresu kavárny U Marušky s kartičkou, na které stálo jen ať toto místo hostí mnoho příběhů, R. Když Marie květiny dostala, okamžitě poznala písmo na kartičce. Srdce se jí sevřelo, ale také se usmála. Postavila kytici na pult kavárny, kde ji všichni mohli vidět, a pokračovala v práci. Datum otevření bylo stanoveno na sobotu ráno. Marie byla tak nervózní, že předchozí noc téměř nespala. Paní Blažena ji musela prakticky odtáhnout do postele s tím, že kruhy pod očima se k oslavě nehodí. V den otevření dorazila Marie do prostoru, když byla ještě tma. Rozsvítila světla po tisící, zkontrolovala každý detail, začala připravovat první koláče a sladkosti. Vůně čerstvé kávy a skořice začala naplňovat místnost. Paní Blažena dorazila brzy poté, ve svých nejlepších šatech a čisté zástěře, připravená pomoci, s čím bude potřeba. V 8 ráno, když otevřeli dveře, už čekali lidé. Sousedé ze čtvrti, kteří znali Marii od dětství, věrní zákazníci, kteří kupovali její sladkosti na trzích, zvědavci, kteří viděli propagaci na sociálních sítích. První zákaznicí byla starší paní s bílými vlasy, která si objednala bílou kávu a kousek bábovky. Když ochutnala, zavřela oči a řekla, tohle chutná jako dětství. Děkuji, děvenko.
Marii se zalily oči slzami. Přesně to chtěla, aby se lidé cítili jako doma. Pohyb byl po celé dopoledne stálý. Lidé všeho druhu, pánové v oblecích, kteří se zastavili před odchodem do práce, mladé matky s dětmi, studenti, kteří potřebovali klidné místo na studium, dělníci, kteří vešli trochu stydlivě, ale odcházeli s úsměvem. Marie obsluhovala všechny se stejnou péčí. Povídala si, ptala se, jestli jim chutná, děkovala za návštěvu. Uprostřed dopoledne se objevila Klára s kyticí a pevným obětím. Jsem na tebe tak hrdá, Marie, dokázala si to. Ferdinand a ostatní investoři se také zastavili, všechno ochutnali, pochválili výsledek a ujistili ji, že jsou k dispozici, kdyby něco potřebovala. Marie jim poděkovala se slzami v očích. Dokázala to, splnila si sen. Pozdě odpoledne, když se ruch začal zmenšovat a Marie si konečně mohla vydechnout, sedla si k jednomu ze stolů u okna a rozhlédla se kolem. Ten prostor byl její, každý stůl, každý šálek, každá rostlina, každý detail. Byl její, protože za něj bojovala, věřila, když se to zdálo nemožné, pracovala, když byla příliš unavená. V tu chvíli se otevřely dveře a vešel Radek. Vypadal jinak, bez obleku, v jednoduché košili a džínách, vlasy mírně rozcuchané větrem. Rozhlédl se kolem, obdivoval každý detail a pak uviděl Marii, jak tam sedí. Ahoj, řekl s trochu plachým úsměvem. Ahoj, odpověděla a cítila, jak jí zrychlilo srdce. Radek se pomalu přiblížil. Můžu si sednout? Marie ukázala na židli naproti. Radek se posadil a znovu se rozhlédl. Je to neuvěřitelné, Marie, přesně tak, jak si to popsala toho vánočního rána. Děkuji. A děkuji i za květiny. Radek se usmál. Chtěl jsem tu být od začátku, ale myslel jsem, že bude lepší dát ti prostor. Ale dnes, v den otevření, jsem nemohl zůstat daleko. Doufám, že ti to nevadí. Marie zavrtěla hlavou. Nevadí. Vlastně jsem ráda, že jsi přišel. Několik vteřin mlčeli a jen se na sebe dívali. Byl to Radek, kdo promluvil první. Marie, v posledních měsících jsem se hodně naučil. Naučil jsem se, že peníze nevyplní prázdnotu, že pozice nepřináší štěstí, že protokol nenahradí náklonnost. Naučil jsem se, že jsem léta žil život, který nebyl můj. Snažil se být tím, co ostatní očekávali. A ty si mi ukázala, že existuje jiný způsob života. Jednodušší, pravdivější, lidštější. Marii se sevřelo hrdlo. Radku, nemusíš se měnit kvůli mně, zavrtěl hlavou. Nezměnil jsem se kvůli tobě, změnil jsem se kvůli sobě, ale ty jsi byla katalyzátorem. Ukázala si mi cestu. A teď chci vědět, jestli je ve tvém životě ještě místo pro mě. Ne jako pro toho chlapa z Nobel bytu, ne jako pro dědice skupiny Novák, ale jako pro Radka. Jen pro Radka. Marii stekly slzy. Vždycky tam bylo místo, Radku. Problém si nikdy nebyl ty. Byl to strach. Strach, že nebudu dost dobrá, strach, že budu vnímána jako oportunistka, strach, že budu jen další popelkovský příběh, který špatně skončí. Radek natáhl ruku přes stůl a tentokrát Marie neucukla. Jsi víc než dost dobrá, Marie. Jsi neuvěřitelná. A tohle není příběh o popelce. Je tvůj. Vybudovaný tvýma rukama, tvým talentem, tvou silou. Já jen chci být jeho součástí, pokud mi to dovolíš. Ve tvém čase, tvým způsobem beze spěchu. Marie pevně stiskla jeho ruku. Dovolím. Ale je tu jedna podmínka. Jaká? Že půjdeme pomalu, že to budeme budovat společně, jako rovní. Bez toho, abys mě zkoušel zachraňovat, bez toho, abych se cítila zadlužená. Jen dva dospělí, kteří se snaží, aby to fungovalo. Radek se usmál a byl to nejkrásnější úsměv, jaký Marie kdy viděla. Domluveno. V tu chvíli se z kuchyně objevila paní Blažena s podnosem a 2 šálky kávy. Myslela jsem, že byste vy dva mohli potřebovat kafíčko. A soukromí, řekla, mrkla a vrátila se do kuchyně. Radek a Marie se zasmáli, napětí se konečně uvolnilo. Pili kávu pomalu, povídali si o všem a o ničem. O jejich plánech pro kavárnu, o změnách, které zaváděl ve firmě, o místech, která chtěli poznat, o hudbě, kterou měli rádi,
O filmech, které je rozplakaly. Když slunce začalo zapadat a teplá světla kavárny se stala ještě útulnějšími, Radek se zeptal, můžu tě vzít na večeři? Někam jednoduše, kam si vybereš. Marie se usmála. Raději bych tu něco uvařila. Chci ti ukázat další recepty, které zkouším. A chci, abys mi víc vyprávěl o tom snu být architektem. Radek souhlasil a oba šli do malé kuchyně kavárny. Zatímco Marie připravovala jednoduché těstoviny s domácí omáčkou a Radek trochu neobratně krájel zeleninu, povídali si jako staří přátelé, smáli se vlastním chybám, plánovali budoucnost bez tlaku, jen nechávali věci plynout. Paní Blažena, která všechno z dálky pozorovala, si zamumlala pro sebe. Konečně se ti dva domluvili. Následující týdny byly o přizpůsobení a objevování. Radek a Marie se začali často vídat, ale vždy respektovali prostor toho druhého. Pomáhal v kavárně, když mohl, ne jako šéf nebo zachránce, ale jako někdo, kdo tam rád byl. Míval nádobí, rovnal stoly, povídal si se zákazníky. A v procesu začal lépe chápat svět, ve kterém Marie žila. Ona naopak začala lépe poznávat Radka za fasádou manažera. Zjistila, že má rád klasickou hudbu, ale i sambu, že v noci, když nemůže spát, sleduje staré filmy, že se bojí výšek, ale miluje moře. Zjistila, že si vyčítá, že nedokázal zachránit otce před náhlým infarktem, že se od dětství cítil pod tlakem svého příjmení, že snil o projektování domů, ale nikdy neměl odvahu to zkusit. Jednoho odpoledne, když se procházeli po kolonádě po zavření kavárny, Radek řekl, Marie, přemýšlím o tom, že bych si udělal kurz architektury. Ne, abych opustil firmu, ale abych měl něco svého, něco, co mě naplňuje. Marie ho vzala za ruku a usmála se. Udělej to. Život je příliš krátký na to, abychom dělali jen to, co ostatní očekávají. Radek se zastavil, podíval se na ní a řekl, děkuji, že jsi mě to naučila. Políbili se tam na kolonádě v Karlových Varech se zvukem vln v pozadí a světly města, která se začínala rozsvěcet. Nebyl to filmový polibek, nebyl dokonalý, ale byl skutečný. A přesně to oba chtěli, něco skutečného. Následující měsíce přinesly výzvy, samozřejmě. Strýc Albert nadále na Radka tlačil, ale s menší silou, když si uvědomil, že synovec neustoupí. Roman převzal více odpovědností ve skupině, což Radkovi umožnilo mít větší rovnováhu mezi prací a osobním životem. Marijina kavárna prosperovala s věrnými zákazníky a skvělými recenzemi. Najala 2 pomocnice, obě ženy ze čtvrti, které potřebovaly příležitost, a začala přemýšlet o rozšíření menu. Jednoho nedělního odpoledne pozval Radek Marii, aby se podívala na pozemek, který viděl na prodej. Byl to prostorný pozemek s výhledem, ideální pro stavbu domu. Ne vily, ne luxusního bytu, ale domu. S verandou, zahradou, místem pro přátele, velkou kuchyní, kde by mohli společně vařit. Přemýšlíš o stavbě domu? Zeptala se Marie překvapená. Radek se usmál. Přemýšlím o projektování domu, mého prvního. A chtěl jsem se zeptat, jestli bys mi nechtěla dát nějaké nápady o tom, co si myslíš, že dům potřebuje, aby byl skutečným domovem. Marii se zalily oči slzami. Radku, to myslíš vážně? Objal ji. Všechno s tebou je vážné, Marie. Naučil jsem se, že nemá smysl mít všechno, pokud se nemáš s kým dělit. A já se chci dělit s tebou. O dům, o sny, o život. V našem čase, naším způsobem. Marie zabořila tvář do jeho hrudi a cítila bezpečí toho obětí. Půjdeme pomalu, dobře, ale půjdeme spolu. Radek jí políbil na čelo. Pomalu, ale spolu, slibuji. V tu chvíli, s větrem cuchajícím jim vlasy a sluncem zapadajícím na obzoru, pochopili něco zásadního. Neexistuje žádný hotový recept na lásku, neexistuje žádný manuál, jak spojit 2 různé světy. Existuje volba. Volba respektovat, učit se, ustoupit bez ztráty sebe sama, budovat společně bez vymazání individuality toho druhého. Radek se naučil, že být dědicem impéria neznamená mít všechno. A že být generálním ředitelem nestačí, pokud na konci dne není nikdo, s kým by se mohl podělit o vítězství a strachy. Naučil se, že luxus není ve
velikosti bytu, ale v kvalitě vztahů. Že bohatství se neměří v číslech, ale v upřímných úsměvech, pevných obětích, kávě vypité beze spěchu. Marie se naučila, že její hodnota nikdy nespočívala v pozici, kterou zastávala, ale v síle, kterou v sobě nesla. Že sny nepotřebují povolení, potřebují odvahu. Že zásluha není o narození na správném místě, ale o vybudování místa, kde chcete být, vlastníma rukama. Naučila se, že láska není o tom, že vás někdo zachrání, ale o dvou dospělých, kteří se rozhodli jít spolu, každý se svými zavazadly, ale dělící se o tíhu. A oba se společně učili, že rodina není jen krev, není jen příjmení. Rodina je paní Blažena přinášející oběd a nevyžádané rady. Je to Roman poskytující podporu v těžkých chvílích. Je to Klára trpělivě kontrolující smlouvy. Je to strýc Vladimír vyprávějící vtipné příběhy. Je to komunita, která se tvoří kolem stolu kávy obětí. O několik měsíců později, na oslavě výročí kavárny u Marušky, slavící první rok provozu, byl prostor plný. Staří zákazníci, noví, přátelé, sousedé, všichni pohromadě. Marie pronesla dojatý projev, poděkovala všem, kteří v ní věřili, zejména paní Blaženě, která seděla v první řadě a plakala hrdostí. Radek tam byl, ne jako majitel, ne jako investor, ale jako partner. A když Marie dokončila projev a všichni tleskali, přitáhl si ji do pevného obětí a zašeptal jí do ucha: "Miluji tě." Marie odpověděla s rozechvělým hlasem: "Taky tě miluji." A tam, v tom prostoru, který se zrodil z nepravděpodobného snu, obklopeni lidmi, na kterých záleželo, s vůní kávy a koláče ve vzduchu a zvukem smíchu ozývajícím se po stěnách, Radek a Marie pochopili, že našli to, co vždy hledali. Místo, které mohli nazývat domovem. Ne adresu, ne budovu, ale pocit. Pocit sounáležitosti, přijetí, lásky přesně takové, jací jsou. Život se nestal dokonalým. Nikdy se nestane. Stále byly účty k placení, těžká rozhodnutí k učinění, konflikty k řešení. Strýc Albert se nikdy nestal milujícím příbuzným, jakého by si Radek přál, ale alespoň se naučil respektovat synovcovi hranice. Kavárna měla dobré a špatné měsíce, ale vždy zůstala věrná svému záměru být útulným prostorem pro všechny. Ale navzdory výzvám Radek a Marie vybudovali něco pevného. Vybudovali partnerství založené na respektu, vzájemném obdivu, bezpodmínečné podpoře. Vybudovali život, který, i když jednoduchý, byl bohatý na city. A zjistili, že někdy největší zázrak nespočívá ve výhře v loterii nebo zdědění jmění, ale v nalezení někoho, kdo vás skutečně vidí, kdo vás přijímá, se všemi chybami, kdo se rozhodne stát po vašem boku ne proto, že musí, ale proto, že chce. A tak, mezi šálky kávy, novými recepty, amatérskými architektonickými projekty, procházkami po kolonádě a klidnými večery, Radek a Marie napsali svůj vlastní příběh. Příběh, který začal nepravděpodobným pozváním na štědrý večer a proměnil se v něco mnohem většího. Důkaz, že pravá láska není v pohádkách, ale v každodenní volbě budovat, respektovat, růst společně. Milí posluchači, doufáme, že vás příběh Radka a Marie dojal. Pokud vás tato cesta překonávání, lásky a nového začátku zasáhla, klikněte na tlačítko Líbí se mi, přihlaste se k odběru kanálu a napište nám do komentářů, co vás na tomto příběhu nejvíce zaujalo. Byla to Mariina odvaha jít za svými sny? Byla to Radkova transformace při objevování skutečného smyslu života? Nebo to byla síla paní Blaženy a její moudrost? Každý den přinášíme intenzivní příběhy jako tento, které odhalují nejhlubší stránku lidské duše, které nás nutí přemýšlet o volbách, hodnotách a skutečném významu bohatství. Těšíme se na vás v další epizodě s dalším příběhem, který pohne vašimi emocemi a přiměje vás věřit, že nikdy není pozdě začít znovu.